Takže ahoj, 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 tady Bali a vítám vás u prvního dílu Let's Play z hry Call of Duty Modern Warfare 2. Budeme hrát kampaň, pěkně misi po misi a začneme hnedka první. Když jsme se zahřáli, protrénovali. Tak, už se nám tady spouští video. Moskva. A začínám nám tu. Takový monolog. Boundary shift, new players step in. To asi nebudu číst, to je zbytečný. Přeskočit to nemůžu, takže si to aspoň můžete prohlédnout. Alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. Tady je nějaký video s odhalování sochy. Ještě nevíme čí, ale je to pěkně vydaný. Tady kdo umí rusky, tak si to můžete přečíst. A ještě počkám, až se to přeloží. Já už to vím, tam je. Yesterday's enemies are today's recruits. Nebudu nic říkat, žádný spoiler nebudu. A už nám to přeložil Imran Zakájev, Hero of the New Russia. Čili český Imran Zakájev, hrdina nového Ruska. A už se nám tady otevírá americké systémy. US Army Rangers. Svobodný James Allen. You know what I'm looking for, Sergeant Foley. 75th Ranger Regiment. Got a new badge hidden in the pit today. Firebase Phoenix. I'll send you the best I find. Základna Phoenix, Afghanistan. Tak, počkáme, jestli to dočte. A dorazíme do toho. Tak, já doufám, že se mi to nebude lagovat. Protože v poslední dobu se mi to všechno laguje, mám strašně zacpanil kompa, ale zítra ho budu pročišťovat. Ještě mám dohodnutý s kámošem, kterýmu jsem půjčil velký externí disk, terabajtovej. Tam to budu všechno přesouvat, proházovat. Tak doufám, že to bude pročištění. Takže my už se nám to tady zobrazili, že ty mikrology tam jsou. Zabereme si tady zbraň. Dobře, trošku větší lagy. Takže já ještě si dovolíte, já se podívám na nějaké nastavení. Kvalita textur. Dáme to jako všechno jenom na vysokou, ať se nám to dostatek neseká, ano, počkáme, se to přenastaví. Nelíkejte mi, že na to budeme muset koukat znova, a tak za to se omluvám, ale ono to jde rychle, dobrý, už na to můžem. Jo, takže jo, mám střílet jen bez níže. Na křivě se počítává, dají nám to až to vyhovuje. No, tam nebylo to lagy, já to víš tak ještě snížím. A zajíte jdou pročistit ten počítač. To snad bylo i rychlejší. Tak, teď to obstřílíme. A já jsem si neuzkoušel, jestli je to... Co mě slyšíte? No, to je jedno. Já se na to pak když tak ještě podívám. A přetočím to, když to je znovu. Pes. Podívám to na stránky zvuku. Zvuk. Ještě, to ještě. Trošku takhle stáhnu. Já to prakticky neposlouchám, že mě to je jedno. Nevím, abyste mě slyšeli. Všichni takhle postřílet. A jo, jde se házet granáty. Šup! Hoče, tam pošlám. No, teda. To nebylo zrovna dobrý hod, ale nevadí.
Tak, jdeme na cvičiště. Generál Shepard chce, abych prošel kurzem. OK, tak běžíme. Běžím. Zakopnu a ležím. Tak, je desátník dan. Tak, tady se vezmá sekundární zbraň, Desert Eagle. Tamhle jak můžím, generál Shepard. Vedle je desátník Silvers a vedle desátník Kun. Zkoušíme si to. A to nevidíš, viď? Shepard, to nevíš. Haha. A my si to ještě vyměníme za ACR-ko. S holografikem. A jdeme na to. Tak. 3, 2, 1. Run, Forrest, run! Utíkej! Jednoho nepřátel jsem vynechal. Tak to ještě doběhneme, to se ještě dáme jednou, ne? Ještě to dáme jednou. Jednou jsem totiž minul. Nevím, kterýho. Tak dobře. To zapáknem. Aby to nepřátel 24. No, to teda moc rychlý to nebylo. Já vím. Dáme si normální obtížnost, tak běžíme nahoru. To jestli nějaký vojáci vrátili z akce a nevypadají, že na dvakrát dobře. Tady taky se mi vůbec nelíbí. Desátník zampela, ale žije. Tak, a my jsme skončili misi. Jdeme na druhou. Zase za Rangers, zase za svobodníka Josepha Elena. A kde to jsme? Už nás to vyhledává. Kde pak to jsme? A, nás nalezli. A jsme v rudé zóně. Nevím, co to je, rudá zóna v Afghánistánu. Spíš nějaké válečné území. Tak, a to je už nám to... To je naše technika. A mi to ukazuje. Jo. Nějaký jeepy, Humvee, s kulometama, nějaký lehký obrněn tanky a hlavně bacha, specialita. A to teďka naskočí. Ano. Heavy Assault Bridge. To je tank, který na sobě má takový most. A když to rozloží ten most, tak potom může přejet. Může potom mít minimální auto. Jako zbraň budeme mít standardní zbraň americké armády, M4. A Skara budeme mít. Tak, my to přeskočíme. Tam se mi zajímá, že není. A je Shepard. Máme za úkol bránit most.
Tak, jdem na to. Takže... My se tady někde vklekneme. Teď jsme byli zase tak na ráně. Tam až tady padne ta voda, ať tam vidím. A řežím. Jedna, dva... Jen to tam prořeš. Au, jsem dostal, tak. Vezmem granátomet, ten 203. A pošlem jim tam pár... Pošlem jim tam pozdrav z Ameriky. Jo. No to je pánové. Obama forever. Šum. Ještě jim tam jeden pošli. Tle. Tak. Vem si zpátky normální pušku a až to tam. Tak. Záležně, jak můžeš nabít. A tam asi nějaký cíle, tak to tam postřílíme. Pošte, hodíme jim tam granát. Ah, já to podhodil. Nevadí. A most už se roztahuje. Já musíme udržet. Tak, už tam přejíždí tank. Máme rozkaz jít nahoru. Tak jdem nahoru. Už tady pro nás přijíždí Humvee. Naskočíme. Rovnou 5 km. Vidíme si to. Tak. Ready to fight. Ready for life. A my se střelíme špičku. A přijíždí. Mrcha. Tak, tady máme mohutnou explozi od leteckého útoku. Až se nám to tady všechno zachvělo. Tak, a jedem. Tak. Prověř nepřátelskou aktivitu, nestřílej, dokud nezačnou oni. Dobrá. Pardon. Tak budeme hlídat, jestli někdo nejde. Ok, nepřátel. To jsou naši všechno. A tady je. Ještě od toho leteckého útuku se to tady zakouřilo, že je prv vidět. Jsem rád, že vidím ten tank. Tak. Kontrolujem. Se jenom natočíme kulomet, tak to mám rychlý. Tak. Tady je nějaký civilista, po těch nestřílíme. Máme se nějaký 3 lidi. Jak nás pozorujou. Pádá to na milici. Je prohlížíme. Ozbrojení nejsou. Takže necháme být a odbereme je hlídat. Tak, dobrý. Klikáme. Tak. Už po nás střílej. Nějaký snajpři. Máme běží někdo. Pokropte. Tak, kropíme. Maj RPGčka. Do nich parchantů. Au, bolelo. Do nich. Ražte to tam. Pokropte to. Au, to bolelo. Majte tady pěkně zabezpečený parchant. Máme se. Kill him! On to přežil? Šajde. Tam, au, převrhli nám auto. Rychle do baráku, vedej se do baráku.
Dobrý, jsme v cajku. Já prohlídnu první patro. Taky. Hodím tam flashe. Au, oni mě zabili, parkinci. Nebuďte naštvaní, opaďte to, no. Kennedy. Dovnitř, dovnitř, dovnitř. Připravit se, útoku, už se mnou. No, mrtvej. Počkejte na další. Au, odkud? Mrtvej, mrtvej. Flashe, au. Zpátky, zpátky, zpátky. Kill him, mrtvej. Ne, teď je mrtvej. Ještě je tam jeden. Mrtvej. Všechno mrtvý. Čistý. Já upálej to mám. Neškolní nepřátel v oblasti školy. Tamhle vidím nějakou hlavu vykukovat. Tamhle někdo vykukuje. Já vám tam pošlu RPGčko, parchanti. Jdeme dovnitř, jdeme do školy. Víte, zrovna dneska tam nejsem. To bych tam měl být, jo. No jo, ale já si musím učit na písemky. Měl bych. Měl bych se učit na písemky, ale já se neučím. Místo toho tady natáčím let's play. Doufám, že mi přijde ta. Ježíš, leží. Tak, je tam někdo schovaný? No jasný, že tady je schovaný. Tak. Další patr. A ještě do nás nevidí. Tak. Tak ani do té třídy. Učím na dějepisu. Nás postřílili ze zadu. Tak. That's nice. That's nice. Kill them. Tak, ze zadu podpora. Kill them all. A to čistý. And go down. To beat. To je down. Dobrý. Jdeme ven. Nemám, tak. Hledejte zmatky, můžeme toho střílet. Tangos. Kam tango, což teda je v té armádní terminologii nepřátel. Jo. Takže tak určitě se najděte na Wikině.
O, jde. Parfum. To tam si našim teda. Jo, mám zabít. Sám době si se vrátil. Dobrý. Kill him. Haha. Mej generál Shepard. Jsme doma. Tak. A jsme velmi pod Shepardem. Tak. A já to tady zaseknu. Já vím, bylo to krátký, jenom dvě mise. Ale zase kdybych točil víc, tak bychom za chvilku neměli co točit. Přece jenom je to jenom 18 misí. A tak si točit co nejdíl. Takže já počkám, až se to načte. Aspoň si můžete prohlídnout, co nás příště čeká. O, to je pěkný, to ani, to musel dát v práci. No, můžete se prohlídnout, co nás příště čeká. Za koho budeme hrát, přesouváme se do Task Force 141. Budeme hrát za seržanta Jerryho Roacha Sandersona. Já to zaseknu. Tak, a to je všechno, co jste viděli. Nic neuvidíte. A já to tady zakončím. Tak, byl to takový krátký díl, ale to bylo všechno. To je přece jenom, je to jenom 18 misí. Jo, když já mám otevřu tady výběr misí, tak to máte. Tady jich máte 5, tady jich máte 6, to je 11. A tady jich máte 3, 6, 7, 11 plus 7 je 18. Tak každý díl budou dvě mise a vystačí nám to na 9 týdnů, což je dost. Takže já se s váma loučím. A těším se na vás u dalších dílů z mých let's playů. V současné době je to pro mě MV2, MV3 a Batman Arkham City. A furt se ještě rozhodu, jestli tam dám i Minecraft, nevím. Tak až budu rozhodnutý, tak to budete vidět a uvidíte to. Takže ahoj.